Dobrý den, já vás zdravím u dalšího dílu na channelu Michal Vaníš. Dnes jsem tu s Taňky online. Krásná hra, kterou nemůžeme vyhrát, protože už vedou asi o 16, nebo to je víc o hodně, no, tak vidíte. Prostě si to vůbec nedá, takže my jdeme na jinou hru, aby to lidí to. Nějaký rozhodeme nás ty let, tak. Tak čekej, můžu říct něco taky. Jo, jsme tady s Dominikem. Jo, já jsem Domeča, je mi, řekni kolik ti je, prosím tě. Cože? Řekni, jak se jmenuješ, oni těž. Kurva. Už mě Čekuj. Ty jsi debil. Už mě znají dávno, ty vole. Už mě neznáte? Mě je 7. Jsem Domča, mě ještě neznáte. A tak drž tu obrazovku, kde budeme mít 50 pokusů. Tak. Pak za chvíli budeme natáčet jiný video, že jo, Michal? Možná. World of Tanks. Bože. Tak to drž ty. No ty vole, no tak hraj. Tak ty vole, pojď si se mnou sem. Tak jdej, jak to drž ty. Ne, nebo Hej, tak dělej to z hlavní. Dělej to z hlavní. Střílej z hlavní a já jenom budu jezdit prostě. Bacha tamhle na toho, ty vole, ty píčo. Ty píčo, bacha, jo, dobrý, ty vole, jsi dobrý. Bacha, ty vole, jedeme sem. Kam jedeš, ty vole? Bacha na tam toho debila. No, hezky ho zabij, no, kobylí, stvíli. No, ty vole, jo, jedu, ty vole. No, ty vole, ty. Tak to tady s tím dělal. Nic nevidím, ty vole, jsi debil. Ta neskákej, čuráku. Tak ty hej, co tam? Ty vole, já jsem myslel, že tady bude vléčka. Bacha, tam je debil. Tam je debil, dělej, zabij ho. Dělej ze sebe trapáka zase, jo. Uteč. Ne, ty vole, utečeme tudy. Kudy to jedu? Hezky, A tak, jak seš tam úplně cítit, tak to musím říct. Jo, ty vole. To. What? Ne, čekej, ty vole, já vím, jak to dělat. Čekej. Tak zatím čau lidi. Takže už jsme tady a vyřešili jsme to. Ne, nešahej na to. A já budu vlastně takhle jezdit a mezerníkem budu zapalovat, že? Ne, nešahej na to, ne, ty vole, ty jsi to zkazil. Nešahej na to normálně, jo? Já musím pohodovat. Ne, čekej. Musíš počkat. Natočíme tenhle video. Tak tohle tamhle nějaký debil, pojď sem! Jo, ačky jsme ho už klíčili. Chci se tě zeptat, Michalku. No? Že už bude konec. Nebude konec. Bude někdy, ale dáme nějaký jiný video, ne? Ano, to dáme, ale... Hej, čekej, já pojedu dolů, a? Ty vole. Jo? Kam to vede? Dámy a pánové, nejste. Ty vole, ne. Lak. Lag jak kurva. Jo, lag jak kurva, ty vole. Jedem. Myslíš, že mě budou viděj mě hlavu? Ne. Jak to? Protože tě nenatáčím, ty vole. Natáčíš? Kurva, nenatáčím. Vždyť, oni mě tam slyšejí? Jo, tak mluv aspoň trochu nesprostě. Ty vole! Ty jsi chuj. Tak čekej, ty lidi, já tam k tomu pustím nějakou písničku. Ok, máme to. Čekejte. Jo, a když tak zvětšíme si obrazovku. Jo, a čekej. Čekejte lidi. Už můžeme. Ne, když tak na tu myšku nešahej. To budu takovej... Tak. Jo, dámy a pánové, toto je epický díl. Jo. To by bylo, dámy a pánové, kdybychom natáčeli v autu. Kdyby se tomu tak přijde. Hej, když tak mluv to, protože Komači může dát pak na adminu YouTubeka bana. Já to musím zesílit. Dáváme vám Dáme fiky a pomocí energetiky a nebo... Dáme vám oběd. Já už žádný nemám. Hej, tohle...
Jo, takže se uvidíme za chvíli. A takže jsme tu zpátky u našeho super dílu, ty vole. Jo, píču. Že debil. Sorry. Dobrý. Tak... Říkám jako King Kong. Jsem z Rafik. A Alicia. A mi jedno, co bude... Ty vole, vidíš kolik života? 0. Ty. No. Jinak tato písnička se jmenuje... Kdo to zase? Děláš lepšího člověka, že mě zařadíš do programu, že mi nahradíš tátu, že mi nahradíš mámu. Veš mě na párty a tam karty na stůl vyložíš. Řekneš, jo, tam že chci do tvý party, musím se stát partiovým zbožím. Řekneš mi, že v zájmu recyklace musíme se Tady vrátit. nemáš, tady nemáš šipky, člověče, máš. Mám tady šipky. Společně hodíme ručníky do Chci poslouchat tu krásnou písničku. A za kubáček. Jo, ani jsem nemusel zase. Syndromem má být. Jí tenis. A stejně si připadám jako veliký penis. Ha. Proč si tam neřeknou? Běda. Nebo Dominiku, jestli tu kameru chceš nějak držet. Nechci, druhé. Michal, ty? No, jmenuje se Roman. Roman. Uspoří. Málo, ty jo. A já už nebudu disrespekt a respekty. Budu trusat na disko a budu šik a budu šopovat. Za diskontní ceny budu mít fajnový geny a život bez... Ne, už se roztáčí a... Dámy a pánové, toto je píska. Šálo, pustím tam další písničku. Takže jsme tady. Zas. Ha, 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 ha. Tak jde za mnou a já všecko najdu v knížkách. Raz mi říkal jeden známý dole v baze, že z tu hlavu mohl bych do míry. Ne, no, tvoje jsem debil. Kdyby teďko náhodou zaslo video, tak mi došla baterka na mobilu, jo, takže... My se si nelekali. Dámy a pánové. Kdy budeme skončit? Dámy a pánové. Jo, tak... Rozloučíme se. Leču. Tak jdeme se rozloučit. Dámy a pánové, doufám, že se vám se mnou video líbilo. Zanechte like, koment. Odběr. Jo? A dejte pro mě like. Tak dost. Pěkně to. Jo, tak čus.